Ahoj, zdravím vás u dnešního videa, kde bych vás chtěla tak trochu inspirovat a povídat vám o tom, jak jsem si jako malá holka vytvořila práci, která mě nejenom baví, ale dokonce z ní mám i nemalý výdělek. A možná bych vás mohla trochu nakopnout, abyste i vy začali uvažovat trošku jinak a přemýšleli o tom, co vás vlastně baví a co vás může i živit. Tak jdem na to. Víte, spousta lidí kolem mě má jeden malý problém. Týká se to většinou lidí, kteří mají stejný věk jako já, takže kolem 15-17 let, zkrátka to dospívání, kdy se tahají po brigádách, snaží se vydělat si peníze a vlastně nemá to moc efekt, protože jsou utahaný, chodí do školy, nemají na nic čas, vlastně je to ani nebaví. A já je celkem chápu, protože kdo by v našem věku nechtěl mít peníze, aby nebyl rodičům na obtíž, aby si mohl kupovat věci sám. A problémem podle mě je to, že se tyhle lidé neumí dostat na cestu, na ten střed, kdy vás vaše práce baví, vynáší vám peníze a vy z toho máte jenom radost. A proto bych vám chtěla povědět o tom, jak jsem se k tomu dostala já, jak je možný, že v 17 letech dělám to, co mě baví a dokonce mi to přináší i peníze. A já nevidím důvod, proč by to takhle lidi kolem mě nemohli mít naprosto podobně. Když totiž máte nápad, který sdílíte kolem sebe s lidmi, s vaší rodinou a s přáteli třeba na Facebooku, tak pak už je to jen otázka času a vy zkrátka můžete přijít na trh s něčím novým nebo originálním, s něčím, co to ještě nebylo. A víte, co je na tom nejlepší, že to vznikne z toho, co vás nejvíc baví. Není to žádná vynucená práce, kterou vám někdo přidělí, ale vy si vlastní práci můžete vytvořit sami. Možná by nebylo od věci předvést to na nějakým příkladu, takže máme Pepu. Pepu hrozně moc baví péct rohlíky, peče je každý den se tomu po škole věnuje a nejlepší na tom je, že ty rohlíky chutnají celé jeho rodině. Vezme je teda do školy k svačině, jeho spolužáci je ochutnají a zjistí, že to jsou nejlepší rohlíky, který kdy jedli. To je trochu blbej příklad, ale nevadí. Tak vlastně dostane Pepa nápad, že by rohlíky mohl prodávat dál. V hlavě mu začne kolovat několik myšlenek, jak by mohl nápad realizovat. A protože dnešní doba je hlavně o internetu a sociálních sítích, založí si blog, kde píše o tom, jak peče rohlíky. Buduje si vlastně značku. Buduje kolem sebe Pepa rohlíky značku. Tak jedno, jak se to jmenuje. A dává povědomí o svém výrobku ostatním lidem. A tak se stane, že ho objeví známá pekárna, která jeho rohlíky chce. Domluví se na spolupráci a Pepa svoje rohlíky prodává pod svojí značkou, pod svým jménem a šíří to dál. Tak si vlastně Pepa vymyslel vlastní aktivum, který mu vynáší peníze a vytvořil si práci, která vznikla z jeho koníčku, protože ho to bavilo. Později si pak Pepa může otevřít vlastní pekárnu v několika městech, kde zaměstná další lidi. A tak si Pepa vymyslel vlastní biznis. Můj příběh je takový, že jsem v 11 objevila kreativní techniky. Strašně ráda jsem tvořila rukama. Založila jsem vlastní blog. Byla to celkem sranda. No a díky tomu, že jsem tvořila s různýma kreativníma materiály, tak jsem objevila polymer. No a polymerovou hmotu možná znáte, je to vlastně to, čemu se tady věnuju na mém YouTube kanále. V Plzni, v mém okolí, kde bydlím, jsem pořádala s taťkou vlastní kurzy a lidi z našeho okolí na ně chodili a já jsem je učila nové techniky. A potřebovali jsme na to hromady nástrojů, bez kterých nic z polymeru nevyrobíte. Všechny ty nástroje jsme za jednu hodinu rozbili. Kurzy nám absolutně vůbec nevydělávaly. Pěkně jsme na to prodělali. A tak můj táta dostal nápad a řekl: pojď, vymyslím ti vlastní nástroj. Tak to vzniklo. Takže jsme začali s firmou LC Tools a prodáváme nástroje po celém světě. Víte, já bych vás chtěla jenom trochu inspirovat a nakopnout k tomu, abyste i vy našli věc a aktivitu, která vás baví. A když se jí budete věnovat na 120%, tak vám slibuju, že se vám také naskytne příležitost, která by vám mohla vydělat pár peněz. Ale mějte na paměti, že peníze nejsou to nejdůležitější v životě. Peníze jsou zkrátka prostředek, bez kterého toho v dnešním světě nejde. Když máte koníček, který vás baví, tak vlastně celý život nepracujete, vy jenom děláte věci, které milujete. A o tom to podle mě v životě je, tak jsem si to nastavila já a možná to tak můžete mít i vy. Když bych to měla všechno jednoduše shrnout, tak to má několik bodů. Bod první je, najděte věc, která vás baví a kterou zkrátka milujete. Věnujte tomu 100% svýho času, buďte akční, vzdělávejte se, učte se nové věci a snažte se být v té věci dobří. Možná dostanete nápad, který tady na světě ještě nikdo jiný neměl a ten vám právě pomůže k realizaci vlastní práce. Pak už jen stačí ukázat to vašim přátelům, rodině, kamarádům na Facebooku, na Twitteru, založte si vlastní blog a šiřte povědomí o vašich aktivitách na tomto světě dál. Najděte zkrátka cestu, jak to můžete prodat ostatním. Věřte, že to je celý jenom o prioritách, že to je o tom, jak si to sami nastavíte, protože každý z nás má na výběr. Je na vás, jestli půjdete někam na diskotéku, nebo radši budete pracovat ve svém pokoji na svých snech. Nepřistupujte k penězům jako k cíli, ale váš cíl může být to, že zkrátka v životě chcete dělat jenom to, co vás baví.
Takže najděte tu věc a pořádně to roztočte. Pokud se tohle povedlo mně, a to vypadám jako pěkně hloupá blondýna, tak se to povede i vám. Tak se mějte hezky. Ahoj.